Klárce se během posledního roku změnil život na všech frontách. Tak já si myslím, že to byl klasický vztah, kdy si myslíte, že je to navždy a všechno se vám převrátí vzhůru nohama a zůstali jsme se Sašou sami. Vlastimil, to je ten pan soused, o kterého vám jde hlavně? Asi nesnáší malé děti. Nedokáže pochopit, že když dětem rostou zoubky, takže brečí. Každou chvíli klepe koštětem do stropu. Ráno v 6 hodin pravidelně chodí na balkon a kašle a je hodně hlasitý. Domovní řád, že jo, 6 až 22, tak se snažím být aspoň v tu dobu jindy potichu, ale když už můžu, tak můžu. Jsi takový morous trošku. Já jsem takový, jaký jsem. Ano, vzteklý, egoistický, ješitný stařík. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký večer. Dnešní nebezpečné vztahy jsou tady. Taková, jak já bych říkal, dávka emocí. Doslova do písmene. A Klára k tomu. Dobrý večer. Dobrý večer. Klára, maminka. Klára, která... víte, jak jsem vám to říkal? Jako, že byste měla být raději doma a vůbec nepokoušet svůj osud v televizi, protože jsou věci, které chcete napravit, ale můžou být ještě horší, než jsou. Tak napravovat se dá různými způsoby. To je pravda. A když to nejde po dobrém... Tak to musí jít po zlem, takže já jsem ten zlej, jako jste chtěla říct. Teď jste si naběhla. Tak se najde další způsob. Ne, já vím, tak. Jasně, to myslíte. Kláro, vy jste maminka, máte doma malé mrně. Malou Sašu. Tak, prostou jí zuby. Ano. Takhle bych to řekl. Ale o zubech až později. Pojďme teď k tomu, jak se vlastně velká Klára, dospělá Klára, zamilovala, jak přišla k Saše a proč je se Sašou sama. Tak já si myslím, že to byl klasický vztah, kdy si myslíte, že je to navždy. Mm-hmm. A pak přijde nějaká rána a změny a všechno se vám převrátí vzhůru nohama. Takže vztah přestal fungovat a zůstali jsme se Sašou sami. A když to zjednoduším, což zní teďka takhle dabile, ale ono je to myšleno vážně. Vy jste vlastně zůstala sama už v době těhotenství, takže vlastně Saša už se narodila pouze vám a tatínka nikdy neviděla, tatínek neviděl jí. Tatínek nemá zájem. Tak, sice alimenty platí, ale to je, ne, tomu se snad nedají říkat ani alimenty, ne? Spíš almužnu. Tak. Přesto všechno vy bydlíte sama? Ano. Se Sašou? Nebydlíte ani u rodičů? Vy bydlíte na Máme svůj malý byt. Tak. Takže jste se postavila vlastně na vlastní nohy napříč tomu osudu. Já se musím zeptat, rodiče pomáhají nebo nepomáhají? Nebo... Rodiče pomáhají příležitostně, ale bydlí daleko. Aha. Takže těch možností je málo. Navíc vy jste říkal vlastně, že jsou docela staří už, takže mají dost starostí vlastně sami se sebou. Ano. Tak, no a jak se vám žije s malou Sašou? To je ta zásadní otázka, protože to je ten důvod, proč jste vlastně tady. Tak máme hezký byt a máme některé sousedy příjemné a některé bohužel máme nepříjemné, takže s tím je těžké vyjít a proto vlastně jsme přišli sem řešit. Tak musím říct, že vlastně malou Sašu máte tady, kamarádka ji hlídá na šatně, takže vy teďka určitě jednou hlavou jste tam, druhou jste tady. Vlastimil, to je ten pan soused, o kterého vám jde hlavně, ano. I když tím to prostě nekončí. Ono to půjde zase o krůček dál. To je soused, který bydlí pod váma? To je soused, který bydlí pod námi a asi nesnáší malé děti. Nedokáže pochopit, že když dětem rostou zoubky, takže brečí. Aha. Takže každou chvíli klepe koštětem do stropu. A ráno v 6 hodin pravidelně chodí na balkon a kašle a je hodně hlasitý. Takže malou zbudí a pak ještě nadává, že brečí. Takže vy na sebe, jestli to chápu dobře, jako přes balkon on nadává vám, vy teda asi se bráníte, tak nadáváte ano. Jemu? Pokud se nepotkáme na chodbě, tak přes balkon. Takže se hádáte i na chodbě, když se potkáte. Všude. Ach jo. Není nějaká schudná cesta usmíření? Teď nemyslím jenom tady samozřejmě, ale... Snažila jsem se mu vysvětlit, že když ty zoubky rostou, tak se nedá nic dělat. Prostě to dítě brečí. Mhm. Ale
On myslí jenom sám na sebe a vůbec ho nezajímá nic jiného, takže... Na druhé straně, já budu upřímný, on zase říkal, že vy ho atakujete právě skrz ten jeho kašel a on říká, že je nemocnej a že potřebuje být na čerstvým vzduchu. A tak nemusí ale chodit kašlat přímo na balkon, může se vykašlat doma a pak si jít nadýchat čerstvého vzduchu, ale... Jste říkala, nebo že ještě... minimálně nenadávat, teda pokud zbudí dítě, tak nenadávat, že to dítě pláče. Tomu rozumím. Jste říkala, že on je i silný kuřák, že vlastně ano. Na tom balkoně veškerý ten dým jako jde zase nahoru a že vám to leze do bytu, což jsou věci, které jsou samozřejmě nepříjemné. Zase je to jeho balkon, nevím, jak se dá určit, jako jestli člověk má kouřit na balkoně, nemá kouřit na balkoně, to úplně nevím. To spíš by mělo být na dohodě, ale pan Vlastimil vůbec nerespektuje, že když je vedro, musí být otevřené okno, musí se větrat, je tam miminko, když jde dovnitř kouř, když tam jde dým z doutníku, tak to pro to dítě není úplně ideální, takže musí být zavřená okna. A tady, Kláro, jste teď, protože chcete nastolit nějakou takovou jako rozumnou variantu sousedských mezilidských vztahů? Nějaké příměří, abychom se domluvili na nějaké schůdné cestě, jak tam můžeme žít oba dva relativně v klidu. Myslíte si, že to klapne? Ne. Takže je to pokus. Ano. No, my jsme vás v tom nenechali samotnou, protože samozřejmě ve vašem domě žije spousty lidí, kteří tam jsou. Nutno říct si, že teda lidé různí, ne všichni vstřícní, proto aby sem šli, aby vás podpořili, nebo naopak, aby řekli zase nějaký svůj názor. Ale pan Vlastimil nakonec pochopil, že když sem nepřijde, tak bude ten, který vlastně bude ten nepřizpůsobivý, neochotný a že zkrátka by nevyšel vítězně. A když jsme mu vysvětlili, že přece jenom se na ty nebezpečné vztahy budou dívat i vaši ostatní sousedé, tak že by bylo dobré, aby přišel. Takže ten přišel. To je dobře. To byl taky jediný způsob, jak ho asi přimět k nějakému rozhovoru. Jinak to fakt jako nejde? Vůbec. Jsou jenom urážky, nadávky. Teď mi řekněte upřímně, zkoušela jste to někdy, jako, že tam fakt jako zazvoníte, že třeba, nevím, pečete buchtu a prostě zkusíte, nebo ho pozvete na kafe k sobě domů, aby prostě to pochopil? Ano, když vám někdo v jednom kuse pořád nadává a nejde si daleko prostá slova, tak pak těžko se vám pro něj peče a zve se na kávu, takže. Jasně. No, teď už si vybavuju všechny katastrofické scénáře, z čeho byste tu buchtu upekla vlastně. To si samozřejmě dělám teďka trošku legraci, ale prostě může to tak být, může se to tak zdát. No, nakonec teda, jak jsem říkal, Vlastimil je tady, což je fajn, ale je důležitý moment v nebezpečných stazích, kdy lidé mají vlastně za sebou nějaké osudy. A já to teďka vrátím zpátky vlastně na vás, protože když jsem říkal, že k vám se ten osud nezachoval úplně hezky, že vlastně v době, kdy jste utěhotněla, tak to začalo skřípat s vaším partnerem, ten, když jste byla někdy v 5., 6. měsíci, když tak mě opravte, tak vlastně se odstěhoval, nechal vás samotnou. Podpora není ani od rodičů vlastně z jeho strany, tak je to takový ten zvláštní stav, kdy člověk, a teď mi to odpustí, je nazlobený vlastně na všechny okolo. Necítíte to tak, že takovou křivdu sama na sobě? Tak spíš bych chtěla získat v tom domě, kde žiju, tak spíš ty přátelé a tu oporu. Mezi těmi sousedy najít prostě ty přátelé, najít to porozumění. Spřízněnou duši. To se zatím nedaří? Pár sousedů je takových, že s nimi můžete si popovídat, ale vyloženě, že by tam byly nějaký kamarádský vztahy, to ne. Kdybyste se navštěvovali, to no, prostě. To ne. Mně připadne, že doba našich maminek, že byla úplně jiná tady v tom, že sousedé se fakt navštěvovali. To ještě se lidi zajímali o sebe navzájem. Si pamatuju, že sousedé k nám chodili hrát karty, člověče, nezlob se. Mí rodiče zase chodili tam, nebyl pátek, sobota, kdyby to tak nebylo, jako... No, nic, to je jenom taková nostalgická vsuvka. Vlastimil je tady, pojďme si ho pozvat. Vlastimile, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte opatrně. Pivko.
hodin. Tak. Dobrý. Dobrý den. Vlastimile, jaký jste soused? Já jsem takový, jaký jsem. Sousedy z baráku si nevybírám, prostě tam bydlím a jsem, jaký jsem. Soused protiva? To ať říkají ty ostatní, já si o sobě myslím daleko lepší věci. Jaký? Zkuste mi říct nějakých pár věcí hezkých. No, tak. Mám rád život, ale trochu teda jako s ním mám potíže. Bejvalá práce, že jo, více a kašlu. Neříkám, že kašlu na všecko, ale kašlu na balkoně. Na balkoně, protože jste na vzduchu? Nebo... No, protože samozřejmě, když to na mě přijde, tak musím dejchat. Jo? A když jako to sedí, tak co dělám lidi přijde, když jdu k oknu nebo na balkon a na balkoně je toho vzduchu daleko víc. Že? Jasně. 6 ráno? No, tak domovní řád, že jo, 6 až 22, tak se snažím být aspoň v tu dobu jindy potichu, ale když už můžu, tak můžu. Jinými slovy, držíte to doma pod pokličkou, teď myslím kašel a ve chvíli, kdy je přesně 6, tak už nemusíte otevřít balkon a jdete na balkon. Tak, pokud vydržím spát, tak přesně takhle ten režim tam máte. Funguje. Samozřejmě dusit pod pokličkou se to nedá. Já si teďka malinko rejpnu, ale když už máte takový problémy s dechem, s plícema, s práce a tak dále, ty cigarety. Tak ano, beru léky, ale zase, co mi zbývá jako nějaká radost, že jo? Takže cigarety jsou radost. Jak říkal Hemingway, žena je jenom žena, ale zubej doutník, to je pokouřeníčka. A máte to. Máte vedle sebe vaši mladou sousedku. Dobrý den, paní Klára, ještě jednou. Jenže. Jenže. A má malé dítko. Jste byl taky malý. No. Taky jste měl dceru. To už je hodně dál. Taky byla malá, taky plakala. Ano. Souhlasím. Všechno chce svoje, ale člověk hledí tak trochu úzko a vnímá jenom to, co má nejblíž okolo sebe, že? To je celý. A vy se štvete navzájem tím pádem, protože vás štve, že brečí malá, její mámu zase štve to, že kašlete a že kouříte na balkoně, což všechno potom jde do toho bytečku, který holky mají. No je fakt teda, že když se malá rozeřve, tak nevím, kam bych dal uši. To jsou ty zuby, no které rostou. Ale vy se potom... nikdy nekřičí, nebrečí tak dlouho. A když mi ji zbudíte, tak se nesmíte divit, že pak pláče. No to... Ale pochopte to v tu chvíli, když já zrovna potřebuji mít ten klid a nemůžu ho mít. To je celý. Ale ono je to vzájemný. Zase když malá spí a potřebuje ten klid, tak vy taky jste na balkoně. A... No, spojené nádoby, tak jako hladina kolísá tady a tady a pak to někde bouchne. Já vím, ale vy bouchnete tak a to jste teďka řekl vy, já jsem rád, že jste nenahrál. Pak to někde bouchne, ale vy jste zprostý u toho. Si neberete servítky. Že jste vsteklej. Ano, vsteklý, egoistický, ješitný stařík. Jo. I sebekritický, ale v tu chvíli, jako, co mám dělat? No, bouchnu. Možná by stačilo, kdybyste si vzpomněl na to, když jste měl malou dceru. Že to nebylo tak jednoduché, když jí roste zoubky. To se jednoduše řekne. Teď se to jednoduše řekne. Je to dávno, co si to pamatuju. A to samozřejmě ty vzpomínky jdou do vytracena. Sorry. Vemte si, víte, mně se to těžce říká. Na jedné straně plačící miminko, na druhé straně nemocný muž. Obojí samozřejmě je logické, naprosto logické, prostě to tak je. Děti pláčou. Lidé kašlou a jediný, co mě na tom vadí a co je prostě to, co být nemusí, tak je ta zloba, je ta sprostota. A to zase musím být Kláro upřímný, vy pak už taky nejdete daleko pro slovo. Tak nenechám si líbit všechno. Takže tam, kde přidá Vlastimil, tak vy vlastně přiložíte to polínko, takže ono se to jenom staví taková hranice, jako to je...
vy se přebíjíte, kdo z vás dvou víc. A to teďka říkám jenom z toho důvodu, ne, že byste se tím chlubili navzájem, ale máte kolem sebe těch sousedů přece jenom víc. A oni slyší. Vidí. Vy máte v domě nějakou spřízněnou duši? Nemám. Nemáte. Nemám, je to prostě panelák. A neštve vás to? To víte, že štve, já taky proto mám ty cigarety, že jo? Proto si k tomu doutničku dám skleničku, koňáčku. A tam je spousta babiček, jsem si všiml, jsou tam i pánové vlastně ve vašem věku, takže jako byste si tam parťáka mohl najít. Je tam dokonce jedna paní, která vám kdysi dávno, proto jsem říkal o té buchtě, navařila a vy jste ji stejně poslal pryč. I s tím kastrů. Tak asi mi to nechutnalo, no já už si to nepamatuju, to je dávno. Jsi takový morous trošku. To fajn bischen, no, warum nicht. Ale tak když člověk dělal v těch těžkých podmínkách, tak si říkám, co bych se ještě staral, že jo. Dýchám, i když blbě, ale koukám na svět. Koukám aspoň z toho balkónu, jak se to tam zelená. A budu doufat aspoň, že budu kašlat dál, no, ale dlouho. Hmm. To kašlání ještě bych dokázala snést, ale nemohl byste chodit kouřit před dům. Několikrát jsem vás o to prosila, vůbec vám je to úplně jedno. Je vám jedno, že to malé dítě nad váma prostě musí vdechovat ten kouř? No, jedna zajímavá myšlenka, jak tady říkal pan moderátor, v ta hranice, jo? Jak se narůstají ty polínka, možná by stálo za úvahu nějaký polínko ze zhora ubrat. Bylo by to super. Já bych teda sáhl potom spodním, aby spadla celá ta hranice. Pochopil jste to správně. Bylo by to hrozně fajn a byla by to prostě úplně ideální situace. Já jsem to říkal, že vlastně vy jste tady proto, abyste nakonec v očích všech těch vašich sousedů nevypadal jako ten morous, aby to bylo tak, že se postavíte k takové výzvě čelem, protože musím říct, že ve vašem domě, kde bydlíte, tak opravdu vás dva znají všichni. Vy máte pár bodů navíc a myslím si, že to je kvůli maličké, protože prostě je to miminko, ale jinak, jak říkám, vaše sousedské souznění a vztahy jsou, to není ani bod mrazu, to je minus 50. Absolutní nula je minus 274. Tak. Řekl jste to přesně, vidíte, to ani nevím. To bylo v těch dolech taky občas na Sibiři a tak dál. Tak. No, aby jsme nechodili kolem horké kaše, ono je vždycky dobrý, když se o problémech začne mluvit na veřejnosti, což je ta situace teď, protože zase nejste jediný panelák, nejste jediní dva sousedé, kteří se nesnesou, je vás spousty, ale my jsme vám chtěli nabídnout tak trošku zrcadlo. Zrcadlo nezávislýho člověka, který se nepotkává pořádně ani s váma, ale který vás slyší přes ten balkon nebo na té chodbě a podobně. Protože tady je další vaše sousedka, je to paní Soňa, je to maminka dvou dětí, jestli se nepletu, takže máte hodně společného, možná víc, než si myslíte. A já bych byl pro, aby jsem teď mezi nás přišla. Soňo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Dobrý večer. Dobrý večer. Soni, já jsem na vás řekl jenom ten základ, to, že máte dvě děti. Vím, že máte manžela, který jezdí hodně na služební cesty, ano. Že jo? On jezdí s nákladňákem nebo s týrákem nebo s čím. Tak ten není věčně doma, takže s dětmi jste doma sama. Ano. A my, když jsme tak loudili vlastně v tom vašem domě, koho najít tak, aby jim promluvil do duše, současně, tak jste nám padla tak nějak do noty, protože vy jste na ně naštvaná vlastně na oba. Jsem, no, jako ráno začne tamhle kašlat tady pan Vlastimil, potom tamhle ječí dítě a prostě člověk chce mít klid a není tam žádný klid, no. Jste takový zvláštní panelák, teda, jako musím říct. Ale to je jenom u tady těchhle dvou sousedů, jako tam. Jasně, ale je to slyšet všude. Je to slyšet všude, ano. Vy jste ještě říkala takovou věc, že kromě toho, že vlastně měl kašle, tak a malá brečí, tak do toho maminka si přidá tu svoje, takže když se hádají oni dva dospělí, tak. Tak to je, stojí za to, ano. Tak to je katastrofa. Víte, co mě v paneláku si člověk sousedy nevybírá. Já tak vím, jak jsme tam
padly, víte, tak nechápu? Tam jsme... Promiňte, že vám skáču do řeči. Ne, já... Ale to, co říkala Soňa. Ona říkala, že vy, když se prostě hádáte přes ten balkon, že to není jako hádat se 5 minut, ale že to je hodina, 2, a že to je stejný prostě na té chodbě, že vy máte otevřený dveře od bytu a vy na sebe prostě ječíte. Tak prostě všechno se dá řešit v klidu a ne, že hlavně tady pan Vlastimil bude tamhle zprostej a jako já mám taky děcka a taky ječeli, jo, ale jako tady ty hádky. Máte výhodu, že bydlíte o 4 patra níž pod Vlastimilem, tak už možná ten křik tolik neslyšel. Přesto všechno, že bydlíte o 4 patra níž, tak slyšíte, že se hádají, to musí být teda zážitek. To je silný zážitek, jako to nikomu nepřiju. Vy jste říkala, že si to tak jako všichni říkáte mezi sebou vlastně v baráku. Tam i jako kdybyste se zeptal ostatních sousedů, tak jako ti dva jsou na ostří nože a... A teď jste mě skoro překvapil, protože hodinu, že bychom to vydrželi. I víc. Fajně pravda. Je. Já jsem si to nevymyslel. To se člověk nevidí, ale když to řeknete jako natvrdo, tak tomu se ani nechce věřit. Ale jako kdyby ty hádky byly tamhle jednou za rok, ale to je skoro každý den, co se hádáte. A kdo to má snášet? Já tamhle přijdu z práce a chci mít taky klid. Chci si odpočinout. A vy tam pořád jste na ostrý nože? Tak přece si nenechám líbit, když na mě někdo zprostě řve. Tak to je vzájem? Já s ním nezačínám. No. A co teď? Teď by bylo úplně ideální svolat vás, udělat domovní schůzi, udělat vám besídku, rozdat vám řízky a udělat stmelovací večírek. Tak to by byl stav ideál. To nevím, proč mě to teď napadlo, ale bylo by to možná docela hezký. Potom se budete přáteli, a budete k sobě chodit na návštěvu na kafe. Byl by to samozřejmě ten stav ideál a ten stav ideál takhle nenastane. Zase budu upřímnej, a teď zatím jenom v náznaku. Mí kolegové vždycky hledají nějaký spojovací prvek. A my jsme věděli, Soňo, a to teď není na vás, že ten spojovací článek nebudete úplně vy, protože vy nebudete zvát svý sousedy k sobě domů, jako že byste jim uvařila kafe, aby se oni usmířili. To si myslím, že tak dalece po vás nemůžeme chtít takovou oběť. Nicméně já se vrátím do vašich životů trošku. Co vám chybí nejvíc, Kláro? Přátelský tváře, porozumění. Když mi dojde v kuchyni něco, abych mohla někde zaklepat na dveře nebo zazvonit a věděla, že tam bude někdo, kdo prostě mi pomůže. Kdo mi půjčí to vajíčko a já mu ho pak vrátím. Jasně. Chybí vám partner? Po zkušenosti, kterou mám, mi zatím nechybí. A chybí vám, řeknu to jinak, táta pro vaši dceru? Zatím je tak malá, že ještě nedochází k té výchově jako takové, takže určitě tam je znát, že by ten muž tam by byl potřeba, ale zatím to neřeším. Mhm. Vlastně, co chybí vám? Hlavně zdraví, že? To je důvod toho, proč kašlu. To je důvod, proč to kompenzuju dalšíma věcma kolem toho. Mm-hmm. Přátelé, zajít si do hospůdky. Radši kouřím v soukromí, teda mezi námi. Hospůdka mě nikdy netáhla. Mm-hmm. A s někým si popovídat? No, to by možná bodlo. No. Tak je to moment k zamyšlení, že jo? Ve chvíli, kdy tady padají ostrý slova a tak dál, tak člověk si řekne, co když je to vlastně pravda, že jo? No, ona to je pravda. Bohužel to pojmenovávají lidé, kteří jsou na té druhé straně a slyší to a vidí to a vnímají to, jako je třeba Soňa. Soňa je, řekněme, takový reprezentant za všechny ty ostatní. Protože všechny obyvatele vašeho paneláku sem nepozveme a nakonec byste si připadali oba dva takový malý. A já se omlouvám, ono je to vždycky zase paradox. Klára sice napíše příběh, protože si to chce vyříkat se svým sousedem a nastavit nějakou rovnováhu a nějaký příměří,
nakonec se to malinko otáčí i proti vám, ale to neznamená, že se to nemůže zvrátit. A do toho tady máme Soňu, jak jsem říkal, toho reprezentanta. Co chybí vám? Já mám manžela, který je hodně často na cestách, dělá řidiče kamionu, takže prostě není taky čas strávit s těma přáteli, takže prostě jsem doma s těma dětma a když jako děti nejsou doma, tak jsem sama a slyším tamhle buď ječící dítě, nebo prostě, nebo kašlání tady pana Vlastimila, jo, takže. Poslouchali jste se teďka navzájem, to, co jsme tady říkali? Prostě všem chybí přátelství. Prostě někdo. Jste vlastně sami? Jsem, no. Všichni jste sami. To ale v paneláku bývá. Ale já nemluvím o paneláku, ale o životě. A jde o lidi, ne o zdi a okna. No. Maminku s tátou máte daleko. Ano. Jak jsem říkal, jsou to starší rodiče, mají svých starostí dost a vlastně v tom vašem životě, kdy se musíte postarat sama o sebe a svoji dcerku a i když jste na mateřské, musíte pracovat alespoň z domova, aby jste vyšla, tak nemáte čas za rodiči zajet. Je to tak? Je to tak, ale jsem ráda, že mám vlastně svůj byt, to svoje soukromí. Ale když to tak vezmu, tak maličku vlastně viděli, když se narodila a od té doby ji neviděli. Přesně tak. Váš manžel, když přijede domů, tak jste tak řekla mezi řečí, že ten čas prospí. Ano, prospí, no. Tak jako když člověk stráví několik hodin za volantem, tak prostě je unavený a doma to potom dohání, no. Až se vyspí, tak sedne zase za ten volant. Volant a takhle to funguje pořád a pořád. A tak vám prostě rostou ty děti. Před očima, no. Babička s dědečkem nejsou, takže nepomůžou. Bohužel. Vlastimile, a já jsem zmínil na začátku vaši dceru. Proč jste ji neviděl víc jak 2 roky? Nejezdí za mnou, říká, že je to daleko. A není vám to líto? No je mi to líto, samozřejmě, protože rodina má držet pohromadě a někdy prostě ty vztahy nefungují. A nedivíte se, že to vím? Že jste se neviděli více jak 2 roky? Zajímavá poznámka. Já jsem si zrovna dával dohromady, kdy to bylo naposled. Více jak 2 roky. Více jak 2 roky, tak to je taková věc, která je teď překvapením. Co když vám řeknu, že vaše dcera je tady? Budu vám to věřit. Zázraky se dějí, možná to bude další možnost napravit, co se kdy stalo. Dobře. Libuško, prosím. Já vás zdravím. Já vás taky, Luzo. Dobrý den. Vy jste mě připravovala na to, že to setkání nebude úplně příjemný a že semka nepůjdete úplně ráda a já taky vím a musím se vám omluvit. Já vím, s jakou jste přijela. Vy jste tady čekala nějakou kamarádku, že jo? Ano, já jsem právě v těžkém šoku, že tady vidím tátu. My spolu s tátou prostě nevycházíme. Proč? Tak já, co si odmala pamatuju, to byl takový morous. Prostě teror, nejenom rodiny doma, ale i sousedů, má svoji vlastní hlavu, s nikým se nebaví, i v práci měl problémy, s kolegama si nerozuměl, prostě je to morous. Takové mám zážitky z dětství, bohužel. A proto jste se jak dlouho neviděli? No, už to budou nějaké, myslím, 2 roky, tak nějak. Ale tak já mám zase 3 malé děti, tak prostě mám práci ohledně rodiny a nemusím snad tady nikomu vysvětlovat, že 3 malé děti zabijou veškerý můj čas. Myslím si, že stačí 1. 2. Jste si to tak hezky rozvázovali. 1, 2, 3. Jo. To tak máte fajn. Ano. A nemyslíte si, že tátovi vnoučata chybí? U
upřímně. No, já hlavně nechci, aby svým chováním ovlivňoval je. Nechci, aby z nich vyrostlo to, co vlastně, to, co je on. Nechci, aby měli jeho názory, jeho nálady, aby byly stejní Morousové. Hodně tvrdá slova. Ano, ale bohužel je to tak. Opravdu. Ta tvrdost je asi znásobená tím, jak jste naštvaná teďka i na mě, že... A to taky, ano. Že jsme taky... vám neřekli pravdu. Ano. To já se omlouvám, ale kdyby... Čekala milé pozvání. Já vím, ale já se omlouvám, ale kdybych vám řekl pravdu, tak byste tady nebyla. No rozhodně ne. Ne. Rozhodně ne. Já jsem nepovažovala za důležité tátu vidět celé ty dva roky, nebo možná už i víc než dva roky, tak proč teď? Proč tak najednou? Libuško, já si někdy říkám, že člověk má v sobě určitou zlobu, jako já to vnímám tak, že takový ty křivdy, který máme v sobě, tak člověk na ně chce vlastně zapomenout a nechce jitřit a nechce to nějak vysvětlovat. A přesto všechno jsou věci v životě a teď budu zase tvrdý já, kdy by si člověk měl uvědomit, že jsme tady všichni na nějakou omezenou dobu. A váš tatínek, i když je protivný, já dokážu si to živě představit, i když dneska je tady milionovej, jo, tak je nemocný. A to prostě je. No já jsem před myslím, rokem to bylo nějak, jsem slyšela od známého, že prý má nějak snad nemocné plíce, ale nějak mě to nezajímalo. Má. I když vypadá tak, jak vypadá, je fajn, tak prostě má. A já si vždycky říkám, že člověk by někdy měl už udělat takový ten pomyslný stop stav a měl by Ale kouřit říct... nepřestal, že ne? Ne. No, tak jsme u toho. Ano, zase jsem ten nejhorší na světě, jak jsi v kraji zvykem. Nedáš si říct, jsi prostě pitomec, protože si nedáš říct. Pořád kouříš, nemocné plíce máš a kam to vede? Ale má pravdu. Má pravdu, no. A řekněme, že tohle nečekané setkání a vůbec překvapení toho typu, že si tady vlastně jsme se sešli, tak by to mohla být příležitost, jak se pokusit aspoň něco změnit. Tak začněte vy. Slibte, že přestanete kouřit, nebo že to aspoň hodně omezíte. Těch slibů už bylo. Takových slibů už bylo doopravdy. Takhle nikdy jsme neseděli v takhle významném plénu, že jo? Tak si myslím, že ta příležitost myslím by mohla si, být o něco větší. Myslím, že ty příležitosti byly a byly dalece významnější, takže... Ano, když děti a tak dále, já vím. A to bylo pořád slibu a nikam to nevede a za celé roky prostě to nikam nevede. Jo, to vůbec ne. A já, jestli mohu poprosit, já se fakt omlouvám, já mám prostě ty tři děti a já bych teda s dovolením opustila. Ano, fakt, já se fakt moc omlouvám, prostě to nejde. Já se s váma rozloučím, Honzinku. Přejte hezký večer. Taky. Hezký večer a děkujeme, že jste. Tak s pánem Bohem. Tak to mi je líto. Nejste sám. To jsem si myslel, že jí zlomíme víc. No i tak si myslím, že... Šance je pořád, že jo, dokud člověk žije, ještě všechno OK. Víte, já vám řeknu ale věc, že vám skáču do řeči. My jsme jí sice zalhali, že jí chce vidět její blízká osoba, my se asi kamarádka, my jsme jí v tom nechali, ale potom už věděla, že jste tady vy. A nemusela jsem přijít, přišla. Možná proto, aby vám vytmavila to, co vám vytmavila, a možná to je jenom, že vás chtěla naposledy bouchnout dozad a říct, táto, přestaň a přijď. Já to malinko otočím. Ona se s váma nechce vidět, říkala nechce vidět, nepřijela za váma, ale kdyby vy jste se zbalil a sedl na vláček a jel za svými vnoučaty? Ano, setkání na půli cesty by aspoň tak. Nějakým způsobem, ale řekněme, že tohle je nějaký impuls, že jo? Ať už vzhledem k tomu, co je v domě, a hlavně vzhledem k tomu, co je mezi náma a dcerou, že jo? Takže člověk se nějak zahleděl do sebe a byl spokojený s tím, že to není horší samozřejmě. A
je to důvod k zamyšlení. Některé věci se asi dají změnit, jo? Protože tam, kde je vůle, tak tam se najde cesta. Určitě. Možná. Vidíte, ono je to potom už jenom takový ten malý krůček k tomu začít ten řetěz rozvíjet dál. Když už to jde přes rodinu, když už se člověk zamyslí nad tím, že kolem sebe může mít ty nejbližší, který má rád. Já nepochybuji o tom, že svoji dceru milujete. Myslím si dokonce, že ona miluje vás, jenom je nazlobená. Nefunguje to nějak. Ale tak, jak jste říkal, to polínko utáhnout a ledy se mohou začít lámat. Když je to hranice plná plamenů, že? Tak. No, a potom vy dvě. Samotářky. Soňo? Ty vlastně nejste vůbec šťastná. No nejsem, no. Z těch, jak jsem tady slyšela, tak prostě všem chybí nějaký přátelství, kamarádství, s někým si popovídat. Je láska. Ano. Jo, a tak prostě navrhuju, prostě, abychom se tady všichni usmířili a nebyly žádný sousedský hádky, protože jako všichni sousedé se máme rádi a ty vztahy tam jsou úžasný. Jenom tady mezi váma jsou věčný rozbroje. A to se prostě s tím se dá taky pracovat. Ano, teď jsem chtěl říct, že jsem seděl mezi dvěma ohni a třetí odešel. Nicméně tohle je v podstatě uhašení plamene, aspoň pokus. Zalaký byl s vodou. Vzít ten minimax a pořádně to postříkat. To berete moc technicky. Já věřím na vodu. Víte, co je paradox? My se vracíme k tomu, co jsem říkal, sice jako v tom negativním, jako že nakonec vy doma uvaříte to kafe, paradoxně vy upečete tu buchtu. A nakonec se všichni sejdem. Není to cesta, Kláro? Určitě by stalo za pokus si sednout a pokusit se najít nějaký způsob, jak to zvládneme všichni v klidu. Když to kafe nebude vařit Mariša, tak si myslím, že by to mohl být první krok. Vlastně, Mile, já se teďka směju z toho důvodu, že před chvílí, když jsme mluvili o buchtě, tak jsem říkal, že kdyby vám upekla buchtu, tak kdo ví, co by do ní dala. Jenom proto, aby vás prohnala. Tím jsem myslel nějaké dobré projímadlo. Tak já si myslím, že když bude vařit kafe Soňa, tak buchta už to bude v pohodě. Víte, já si říkám, já vím, že to je až příliš, ale rodiče máte daleko a tady je jeden fajn děda, který má zase vnoučata daleko a potkávat se vaše dcera a on, to může být obohacení pro oba. Navíc toho pána, na kterého se teďka moc nedívám, to může trknout k tomu, aby za těmi svými vnoučaty jezdil prostě častěji. To už je hodně asi daleká budoucnost. Já vím. To všechno jsou plány. Ale ještě se zastavím u vás. Protože tady nejste náhodou jako ten člověk, ten vzorek z vašeho domu, který přišel reprezentovat všechny ty ostatní. Proč vás štve, že váš manžel přijde domů se jen vyspat? Proč mu to neřeknete, že vás takový život nebaví? Prostě ho mám ještě v srdci hrozně ráda a nechci o něj přijít. Máme spolu dvě úžasné děti. A bojíte se, že budete sama? Určitě. A nechci, aby děti přišly o tátu. I když ho málo vidí. Tak dvě holky, které mají společný zájem, a to jsou děti, tak si můžeme předávat zkušenosti. Tak. Vy už máte víc zkušeností, jaký to je, když rostou zuby a podobně. Určitě. No a pro vás mám takovou poslední informaci, jako když vás štve, jak brečí dítě, existují špunty do uší přece. Špunty do hlavy, do celé hlavy. možná by to chtělo celý nějaký velký klapky. Vy jste teďka smutný, že jo, vlastně? No smutný každopádně, ale zase nějaká naděje tady světla. Ale jak se cítíte? Že bych třeba
nemusel být v očích všech už jenom ten zlý a špatný. Ten protivný dědek, jak říkají. Je zajímavý, že to řekli. Kláro, omlouvám se. Řekla to jak Klára, tak to řekla Soňa. Tak to říkala vaše dcera, když jsme se ptali na rodinný zázemí. Se ještě vyřídíme. To můžete. Kdo ví, třeba na vás čeká. To bude překvapení číslo 2, pokud by nastalo. Co si přejete? Uvidíme. No, tak kdyby tam před studiem stála... Pardon, byl by to stav ideál. Třeba takže... by se dalo jet srovnu na nádraží. To by byla ta dobrá varianta, protože byste u ní přespal, pokud... vám by nikdo ráno v 6 nekašlal, zítra by si nezapálil cigaretu. To je pravda. U dětí nekouřit. Tak. Tak, sousedský vztahy jsou nevyzpytatelný. My jsme tady sousedské vztahy měli několikrát a bylo to prostě vždycky takové to hození závaží na ty misky vah a je fakt ten, že ne vždycky se to podařilo nějakým způsobem zvyklat na tu rovnováhu. Já si myslím, že teďka budete odcházet alespoň s pocitem, že máte o čem přemýšlet, máte před sebou velkou výzvu a máte před sebou naději. Kláro, jak je vám? Takové rozporuplné pocity. Nevěděla jsem, že je pan Vlastimil nemocný. Takže úplně mi není dobře z toho, co všechno jsem mu řekla. Člověk se trošku stydí, že jo? Je takový provinilej. Ale myslím si, že bychom to mohli zvládnout. Jste vlastně ani nevěděla, že má dceru? Věděla jsem, že má dítě, nevěděla jsem, že má teda už dospělou dceru a že nekomunikují. Ale... Jasně, a že má vnoučata. No, život je plný překvapení a vlastně takových nějakých nástrah. Kdybych se zeptal na to, jestli náhodou nelitujete toho, že jste napsala ten svůj příběh sem. Ani v nejmenším. Takže byste to udělala znovu? Ano. Zjistila jsem víc o panu Vlastimilovi, dokážu pochopit některé věci. Ale některé pořád ne. To chápu. To ale můžeme zkusit vykročit novou cestou. Jak by řekli Indiáni, zakopat válečnou sekeru. Ano. Bylo by ale to super. Ale bez toho kouření té dýmky. Kalumet necháme doma v tom případě. Fajn. Kláro, hodně štěstí. Ať se vám ten život daří. Děkuji. Ať jde dobrou cestou. Také jsou ta překvapení samá příjemná. Uvidíme. Mějte se hezky. Děkuji. Děkuji, že jste přišla. Sousedé. Sousedé a sousedské vztahy, věčné téma, to jsem říkal ostatně před chvílí. Přátelé, budu se na vás těšit za chvíli s příběhem, který pro vás bude, myslím si, dosti silný. Těším se na vás.